Konstrukce a označování vodičů a kabelů. V minulých přednáškách jsem se zabýval používanými materiály. V dnešní přednášce se budu věnovat konstrukci a označování vodičů a kabelů. Základem každého kabelu je jádro. Jádro může být buď kulaté, může mít kulatý profil. Je to jednodrátový profil kulatý. Takže tady uvádím takový příklad kabelu CIKY je 5x16 mm. Vidíte, že ty jádra jsou kulatá, jednodrátová, mají kulatý profil. To se používá hodně často, hlavně pro menší průřezy. Pokud se jedná o měď, tak u mědi se to používá obvykle do průřezu asi 16 mm čtverečních. U hliníku se kulatý profil používá do průřezu obvykle 35 mm čtverečních AL. Pokud se podíváme do katalogu, tak katalogu výrobců, pokud tam použijeme české označení českých katalogů, tak u těch kabelů, které mají kulatý profil jádra, je to většinou označeno značkou RE. Pokud máme harmonizované označení kabelů, tam je to přímo v tom harmonizovaném označení a pak tam značí ta zkratka pro kulatý profil je zkratka U. Já to dám teda do závorky, abych to nějakým způsobem oddělil od toho českého označení. Další možnost pro větší průřezy použít kulatý profil, ale který je složen z více drátů. Je to kulatý profil, profil mnohodrátový, drátový, nekomprimovaný. Dřív se to se používal hlavně dřív, to znamená, že ten profil, tady mám takový příklad, jednoživého vodiče YY, už staršího data, ten profil je složen normálně z drátů, které jsou prostě složeny k sobě, jsou pouze lanované a nejsou nějakým způsobem slisované, jo? To znamená, že jsou nekomprimované. Já tady dám zkratku. Nekomprimované. To se používalo dřív u měděných průřezů od průřezu větších jak 6 mm čtverečních CU a větších průřezů jak 25 mm čtverečních. V dnešní době už se ty nekomprimované průřezy mnohodrátové nepoužívají. Další možnost je použít zase kulatý profil, který je složen z drátů, ale je to slisováno, je to takzvané komprimované. Takže kulatý profil, mnohodrátový, komprimovaný. Já jsem to teda tady nakreslil na tom obrázku jako čtverečky, ono to ve skutečnosti čtverečky nejsou, ale je to znatelný, jak je to prostě slisovaný do sebe. Takže tady mám takový příklad, jeden příklad, tady mám kulatého profilu Lana AS, vidíte, že to trošičku ten povrch je to skutečně víc zmášnutý do sebe a trošičku ty jednotlivé drátky nemají přesníkový profil, jak je to slisovaný, tak jsou trochu deformovány. Tady mám další průřez, třeba pro měď. Zase vidíte, že to je velmi, velmi prostě slisovaný do sebe. To se používá teda pro větší průřezy u mědi od 6 mm čtvereční, pro hliník už od 16 mm čtvereční a L. Pokud bychom zase se dívali do katalogu, třeba českých výrobců, tak tam se to většinou označuje písmenem RM. Pokud se jedná o harmonizované označení, tam je to vyznačeno písmenem R. Další možnost, hlavně pro pohyblivé přívody, je udělat kulatý profil, který je složený z jemných drátků, jemné drátky. V případě velmi jemné, tady mám zase takový příklad, tady mám vodič
CIA 25 mm čtverečních. Vidíte, že ten profil je složený z drátů, ale ty dráty mají trošičku větší průměr, je to teda jemný lanování, ale dá se to prostě pohýbat. Tady mám další profil a to už je profil, který je složený z velmi jemných drátků. To už potom slouží jako třeba přívod k výtahu nebo nějakým automatům, kde se to neustále ohýbá. Tady v podstatě, pokud se týče tady těch jemných drátků, tak tam se výhradně používá měď a ta měď může být ještě pocínovaná někdy. Pocínovaná nebo postřívřená. Používá se to samozřejmě pro pohyblivé přívody. A to označení, to jemné drátování se označuje písmenem K, ale to většinou slouží pro nějaké pevné uložení, jako například tady samozřejmě při montáži občas se s tím může prostě, může tam být nějaký pohyb, ale ne trvalý prostě pohyb. Takže to je, pokud máme velmi jemné ty drátky, tak si to označuje písmenem F. To právě slouží pro ty přívody těch výtahům a nějakým strojním zařízení, který se neustále mění, nějakým jeřávům a tak dále. Další možnost je použít sektorový průřez. Jedná se o to, že když máme větší průřezy, tak my potřebujeme vyplnit ten prostor toho kabelu, co možná, aby to mělo co možná nejmenší průměr, aby jsme ten celý profil toho kabelu prostě nějakým způsobem využili a zároveň taky samozřejmě by se s tím dalo nějakým způsobem manipulovat. Takže máme sektorový profil, sektor. A ten zase opět může být jednodrátový. Ten se používá, hlavně tady ten sektorový průřez se používá pro hliník. A od průřezu řádově od 50 do 120, ale v normách se udává, nebo jsem viděl v katalogu i 240, ale já jsem teda nikdy v životě neviděl v praxi tak velký průřez. Slouží to pro pevné vícežilové pevné přívody, pevné rozvody vícežilové. Označuje se to zase v katalogu u výrobců v České republice SE. Pokud bychom použili nějaké harmonizované označení, tak to harmonizované označení by mělo dvojitý V. Já teda žádný vzorek tady toho u sebe nemám, protože doma nedržím tak velký sklad kabelů, abych vám to tady ukázal, takže tady ten průřez vám ukázat nemohu. Ale můžu vám ukázat průřez sektorový, který je složen z více drátů, to se používá častěji. Sektor vícedrátový profil. Ten se používá zase jak pro hliník, tak pro měď. V podstatě od průřezu 35 do, udává se až 300, obvykle pro 240 mm čtverečních. Větší průřezy už se potom dělají jednožilový, protože pak už by s tím kabelem už by se to dalo namotat na buben, bylo by to komplikovaný. Ty vícedrátový sektorový průřezy mám tady několik vzorků, to vám můžu ukázat, tady mám několik vzorků, takže první vzorek tady ukazuju v podstatě jenom jednu žílu, je to, vidíte, že to je komprimovaný z hliníkových drátků složený, jedna žíla. Tady mám profil nějakého kabelu Aiky 3x240+120, to je kabel, který se hodně často používá na rozvod distribuci po ulicích. Vidíte, že je to krásně vyplněný ten profil kolem dokola. Ještě se tam klidně můžete všimnout, že ten jeden profil pro ten zelenožlutý vodič je o trochu menší. Samozřejmě vícedrátový profil se dělá taky i pro měděný kabely, takže tady vidíte kabel Ciky je 3x70+50. Zase vidíte, že už je to sektorový profil měděný. A poslední kabel, který ukazuju, to je kabel označení, který nemám, kde si můžeme zase všimnout, že to je sektorový profil, ale ty fázový vodiče, to čtyřžový kabel, ty fázový vodiče mají sektorový průřez a
zelenožlutý vodič, ochranný vodič, teda PEN, má kruhový průřez, takže tam samozřejmě může být mezi tím určitá kombinace. Při tom označování zase, pokud bychom se dívali do českých katalogů, tak tam se to označuje písmeny SM. A pokud bychom použili harmonizované označení kabelu, tak by to bylo označení písmenko S. Kromě, samozřejmě tady to jsou jádra kabelů, ale já tady ještě doplním konstrukci určitých vodičů. V rozvaděčích se používají, nebo na přípojnice se používají i profily jiné, většinou to jsou holé vodiče, je to třeba profil obdélníkový, takže tady vidíte přípojnici, měděnou přípojnici 100x10 mm, která má obdélníkový profil. Může být ten profil taky složený, to se používá hlavně v rozvaděčích, takže je to složený z pásků. Tady to je vodič Flexibar, to se hodně často používá třeba pro připojení jako hlavního vypínače o velkém proudu, dá se s tím prostě manipulovat. A je to vlastně vodič, který je složen z takových pásků měděných, který mají tloušťku 1 mm a šířku 32 mm. Jsou tam tři pásky, takže 3x32 je 96 mm čtverečních. A má to na sobě ještě základní nějakou izolaci. Flexibar, jo, to se používá v rozvaděči při konstrukci rozvaděčů. Další možnost jsou třeba i profily, které si používají v rozvodnách na přípojnice. To jsou kruhové profily, které jsou velmi žnutý. Je to formou trubky, což je výhodný z hlediska skin effect. Takže já sem napíšu přípojnice. Případně rozvaděče. No, máme i další profily, tak já tady uvedu z těch dalších profilů jenom dva. Jednak lano alfa, a o tom jsme si už tady mluvili, lano alfa je složeno z hliníkových drátů a duši ve prostředku, nebo ten prostředek je z ocelových drátků z důvodu mechanické pevnosti, z důvodu nosnosti. To jsou lana alfa. Nebo máme další profily, to je třeba tento profil, takový speciální profil pro trolejový drát, trolej. Ten drát má speciální profil, je to z toho důvodu, že když ten drát chceme uchytit, tak to uchycujeme pomocí takových příchytek, který se zachytnou, znamená, že není to přesně kovový profil, je to trochu protažený, má to tady takový drážky, kdy to chytneme, když tam jede potom ten pantograf, aby nám ten pantograf ze spoda proto necvakal. Takže to je vodič troleje, takže to se dá přechytit ta příchytka a pak nám to krásně drží, možná, že by nám to drželo, kdybych to pořádně dotáhnul, tak by nám to drželo tady za tu příchytku. Tak, tolik jenom v rychlosti ke konstrukci jádra. Jak vidíte, kdyby to shrnul, tak to jádro může mít různý profil, buď je jednodrátový, plný profil, nebo je to složen z nějakých drátů. Ty dráty dokonce můžou být i jemně slaněný, jemný, to je hlavně pro ty vohebný přívody. Další konstrukční částí toho vodiče je izolace toho jádra. My pokud to jádro dáme tam nějakou izolaci, tak my tomu říkáme, když tam dáme izolace plus jádro, tomu se říká žíla. Žíla. Takže ten vodič, když jsme nějaký vodič, nebo teda kabel, tak tady ten kabel má jednak žíly, to znamená, že to je to jádro, který je měděný, je složený, je mnohodrátový, je složený z více drátů, a pokud je to má nějakou izolaci, tak je to žíla. Co se týče izolací, o tom jsme se bavili minule, máme různé typy izolací, třeba PVC, polyetylen, nějaký různý elastomery a tak dále. Pokud ty žíly dáme k sobě, tak v některých případech tam vznikne volné místo a my tam potřebujeme prostě vyplnit ten prostor. Takže tomu se říká, je to společný obal žil, dohromady, že to je ten, většinou, když ty žíly dáme do jednoho obalu, tak tomu říkáme duše. Duše je více žil.
více žil. Tady udělám takhle z čáru, aby se nám to nepletlo. Dohromady mám tady málo místa na té tabuli. Takhle z toho udělím od sebe. Takže my potřebujeme tu dutinu vyplnit, tak jsou tam různý materiály, které to vyplňují, ty nemají žádné elektrické vlastnosti, takže používají se tam různé polymery nebo elastomery, v podstatě na tu funkci toho kabelu ten má vliv, jenom to, aby to prostě vyplnilo ten obal, aby to bylo prostě kulatý, tomu se říká duše. Další záležitostí u toho kabelu je stínění. Jako stínění se používají různé kovové pásky, případně dráty, nebo můžou být to třeba pokovený folie. Je to z toho důvodu, že tam se chrání před elektromagnetickým a elektrostatickým polem a jednak se chrání okolí i ten vnitřek toho kabelu. Takže tady mám takový příklad kabelu na 110 kV, hliníkový kabel, polyetylenová izolace, a mezi tím pláštěm a tím je zde stínění. To je tam důležitý kvůli tomu, aby se správně rozložilo to elektrický pole kolem toho vodiče, které je stvořeno měděnými drátky. Ten kabel ještě navíc může mít, že se napíšu pancíř. Pancíř se většinou na to se používají kovové pásky. Pásky, případně dráty. Slouží to k mechanické ochraně, například při stlačení, nebo to může sloužit i ochraně proti hlodavcům. Takže tady vidíte příklad kabelu, který má pancíř a pancíř je z ocelových drátků, které jsou prostě kolem, tady nemáme stínění, takže to je kolem té duše. Samozřejmě některé vrstvy v tom kabelu nemusí vždycky být. No a poslední zážitost je plášť. Ten chrání ten kabel proti vnějším vlivům, proti vniknutí vodě, proti nějakému mechanickému poškození. A zase samozřejmě může být třeba z PVC, můžou to být nějaký polymery, elastomery, textilní pásky a tak dále. Ten plášť může být i někdy kovový. To se používalo dřív, na sdělovací kabely se používaly olověný plášť, PB. To se v současnosti už moc nepoužívá, protože to olovo není plně zdravé. Jo, ale ty sdělovací kabely, staré sdělovací kabely, měly olověný plášť. Dokonce některé kabely na 22 kV, které měly jako izolaci použít papír, měli olověný plášť. A ještě potom na vrchu to mělo plet z pásku, ještě to bylo pojitý asfaltem a obalený nějakou jutou. Může tam být samozřejmě v dnešní době, pokud by ten plášť byl kovový, tak se spíš bude dělat z nějaký slitiny hliníku, ale samozřejmě taky může být ten plášť třeba textilní. Jo, což je například přívod třeba k žerežce. Slouží to mechanický ochraně. Co se týče ještě provedení těch kabelů, tak samozřejmě my máme kabely, když se budeme bavit o kabelech nebo vodičích, tak máme jednožilové. Takže to má jednu žílu, to znamená, že to má jedno jádro a má to určitě izolaci té žíly. A to buď máme vodiče jednožilové, tak vodič, jednožilový vodič je například tady ten vodič, já nevím, CY16, který si používá třeba na pospodní nebo podobně. Je to jediný vodič, protože to 16 mm na sobě má PVC izolaci CY, jenom jedno. Ale máme taky jednožilové kabely, takže tam kromě té izolace toho jádra je tam ještě vlastně izolace nebo je tam nějaký plášť. Takže tady třeba uvádím takový kabel, který má průřez 300 mm čtvereční, je to složeno z velmi jemných drátků, na 3 kV dokonce, a má to dokonce vidět, že to má dvě izolace na sobě. Takže to je potom jednožilový vodič nebo kabel. Pokud máme více žilové kabely,
vícežilové. Tak vícežilové kabely například může mít kulaté kabely. Kulaté. Takže takový příklad kulatého kabelu, který uvedu třeba zde. Takový kabel, který se používá 3x2,5 ciky je 3x2,5, používá se na zapojení zásuvek, ale ten kabel může být taky provedení plochém, ciky RO, ploché provedení. Někteří si myslí, stále se to vyrábí, ale ze zkušenosti montéra, nebo už jsem taky něco natahal, nějaký kilometry kabelů, v podstatě si, jako někteří lidi si myslí, že když budu mít ten plochý kabel, že to zabere méně místa, ale opak je prostě pravdou, blbě se s ním pracuje, jo? To znamená, že spíš pro nějaký ty hobby domů, kterých tak je mý plochý kabel, jak se tam brají plochý kabely, ale nejlepší prostě použít kulatý. Zase tolik tak velká úspora toho místa přitom není a přitom ten kabel se hůř holí a je náchylnější na nějaké poškození, protože je to prostě plochý. No, samozřejmě máme ještě další různý typy kabelů, třeba kabel závěsný. Závěsné kabely. Znamená, že ten kabel má v sobě ještě ocelový lanko, kromě těch žil, třeba tady to je kabel na přípojku do domu, ajky Z, 4B x 16 mm, je to starší ještě typ, vidíte, že to má zelený vodič, to barevné označení už neodpovídá. A navíc je tam ocelový drát, to je závěsný kabel. Tak, a teďka bych se pustil jenom v rychlosti do označení kabelu. V tom označení kabelu je trošičku jako zmatek, ale myslím si, že pokud trošičku to naštudujete, tak se tam prostě hned jako vyznáte, není problém na internetu si prostě stáhnout nějaký katalogový list a tam si prostě přesně přečtete, co to je za kabel, ale jenom abyste o tom měli nějakou představu. Takže existuje nějaké označení kabelu, který se pojádá v České republice, je to označení kabelu, podle kterého se ty kabely prostě vyrábí, nebo jak se ty kabely označují hlavně obchodně a má to nějakou historii, v podstatě ta historie vychází už, prostě to je, už je téměř 80 let, takže postupně z toho historického označení, to označení v podstatě vychází z konstrukce toho kabelu. Jo, zná, že jde se od jádra přes izolace, stínění, pancíř, jaký to má plášť. Takže tady to označení vychází prostě z té konstrukce, je to takový obchodní označení, stále se používá a myslím, že se bude prostě dále používat. To označení má, já tady napíšu nějaký příklad, nějakého kabelu, takže já tam napíšu příklad třeba 1 ciky je 3x70+50. Tak, takže vidíte, že tam je několik pozic, některé se nemusí obsazovat, některé se nemusí obsazovat, já dám do závorky, takže to označení obvykle má 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jako částí, ale můžete mít klidně 8, můžete mít klidně i víc. Na prvním místě se píše napětí v kilovoltech. Například 1 kilovolt, 22 kilovoltů, ale taky tam nemusí být nic. Pokud tam není nic, tak to značí, že ten kabel je na 750 voltů nebo na nějaký nižší napětí. Na konkrétně na jaký napětí je, musel byste se podívat do katalogového listu. V druhé pozici se píše typ nebo materiál jádra, jádro. Takže to jádro těch kabelů obvykle je z mědi CU, nebo tak pak se tam píše C, je to mědi, a nebo je tam A a je to hliník. Pokud je to mědi, tak někdy se dokonce to písmenko taky někdy třeba i vypustí. Jo? Zná, že pokud mám jednožilový vodič, dřív označení, tak to bylo YY. Jo. Takže pokud to tam není, to označení toho jádra, tak se předpokáže to měď. Další pozici, na třetí pozici, je izolace jádra. Ta izolace zase, jak jsme říkali, už jsme si to uváděli, nejčastěji, nejvíce používá Y, to je PVC, ale může tam být taky polyetylén, může tam být zesíťovaný polyetylén, může tam být guma, může tam být nějaký třeba silikon.
Další pozici, takže tady máme, vidíte, další pozici je provedení. Toto je v podstatě jakoby zavodič, provedení. Proved. A když je tam písmenko K, tak se jedná, že to je kabel. K je kabel. Kabel je většinou učený, prostě obecně kabel znamená to, že to má izolaci toho jádra a navíc to má nějaký plášť. To je kabel. Může tam být taky nějaký jiný písmenko, může tam být třeba písmenko L, takže my tady máme kabel, ale může tam být písmenko L a L značí jako lehká šňůra. Nebo tam může být S jako střední šňůra, T jako těžká šňůra, takže je tam nějaké písmenko, který značí, co to je, jestli je to kabel. V tomto případě to K značí, že to má, že to je pro pevné uložení. Když tam bude MLST, tak se jedná, že to je o nějakou šňůru, že to je pro ohebné označení. Další písmenko je materiál pláště. Materiál pláště. Materiál pláště a zase třeba to může být z PVC, nebo může být třeba z gumy. Takže v našem případě kabel CIKY je 3x70+50, má to měděný jádro, PVC izolaci, kabel, PVC izolaci. Další písmenko, další písmenka, to jsou nějaké další informace, které tam můžou být. Další informace o tom kabelu. Například, že to je plochý vodič, pak tam je označení LO. Nebo je to závěsný kabel, je tam Z. Nebo to může být třeba ohněodolný, ohně retardující, bylo by tam písmenko R a tak dále. Může a nemusí tam být, proto je to závorce. Já to dám taky tady do závorky. Další písmenko je barevné značení. Barevné značení žil. To barevné značení žil, zase to má nějaký vývod. V současné době, pokud je tam písmenko J, tak to značí, že to obsahuje ochranný vodič. Ale dřív se používalo označení B, C, O, a to značilo B, značilo, že tam je vodič zelenožlutý a černý a hnědý. Písmenko C značilo to, že tam je určitě v tom kabelu je vodič zelenožlutý a modrý. A O značilo to, že ten vodič nemá zelenožlutý označení zelenožlutou žílu, ochranou žílu. Takže v našem případě tady to má zelenožlutý vodič. A poslední, jsem to vzal jako sekci, je počet a průřez žil. Podává se to v milimetrech čtverečních. Takže tady vidíte, že například tady ten kabel, si musím podívat, co tady najdu. Ano, tady je 3x70+50, takže tady to označení, které je zde nahoře. Vidíte, je to tento kabel, který má měděný jádro, PVC izolaci, pak to má nějaký výplňový materiál, ten společný obal, a pak to má PVC prostě kryt. A jsou tam celkem 3 žíly o průřezu 70 mm a jedna žíla o průřezu 50 mm je zeleno žlutá. Pokud by všechny žíly by měly stejný průřez, tak by to bylo napsáno 4x70 třeba, kdyby měly všechny průřez. Takže tolik k našemu označení, pak si uvedeme nějaké, nebo tomu označení, který se používá u nás v České republice a který vychází z té konstrukce těch kabelů. Pak si uvedeme, ještě na závěr si uvedeme nějaké příklady. Harmonizované označení. Protože samozřejmě v Evropě na poměrně velký trh s elektroinstalačním materiálem, tak vlastně muselo dojít nějaké sjednocení toho označování a proto vznikly vlastně harmonizované označení, které se používá v Evropě. To harmonizované označení zase se skládá z nějakých znaků, může jich tam být, jsem tady napočítal celkem 10 těch položek a zase se to trošičku, zase to teda vychází samozřejmě z té konstrukce, ale je to trošičku jinak uspořádaný, není to uspořádaný vyloženě toho, jak ten kabel je konstruovaný od jádra směrem k tomu plášti, ale tady je to trošičku označený jinak. Tak první znamínko, nebo první pozici je písmenko H. To H značí, že to je pole harmonizovaných norem. Je to harmonizované označení. To znamená, že značí to vztah k normám. Na dalších dvou pozicích jsou čísla,
tak já tam třeba uvedu, já nevím, číslo 0,3 a ty čísla na ty druhé pozici značí nějaké to napětí. Napětí. A pokud je tam pozice 0,3, tak to značí prostě napětí ve voltech, takže to je 300 voltů. Kdyby tam bylo 0,3 je 230 na, nebo 300 voltů, že to snese, ta izolace. Pokud by tam bylo 0,5, tak je to na napětí 200-300 na 300 jako fázový, 500 združený, takže 500 voltů. Pokud je tam 0,7, tak ten kabel má izolaci 500 na 700 voltů. 700 voltů je združená hodnota. 700 voltů napíšu voltů. A poslední, pokud by tam byla jednička, tak to značí, že to je na 1 kV. Takže ty harmonizované označení platí pouze pro kabely do 1 kV. A vidíte, že v tom harmonizovaném označení už je to trošičku podrobnější, rozepsaný, nějaký napětí to je, ne jako tady u toho označení, který si používá u nás. Tam je buď jednička, nebo když tam jednička není, tak je to na nějaký nízký napětí, ale nějaký napětí už to, z toho označení na to nepřijdeme. Na další pozici, na pozici 3, napíšu tam třeba V, je izolační materiál. Izolační materiál. Takže například, když je tam písmeno V, tak to značí, že je to PVC. To je trošičku rozdíl od toho našeho. Když je tam R, tak to značí, že tam je nějaká přírodní nebo směs přírodní a syntetické gumy, je to elastomer. Když je tam S, tak je to třeba silikon. Kdyby tam bylo X, tak je to zesíťovaný polyetylen. Takže to, o tom jsme se prostě bavili. Další písmenko je písmenko 4 na čtvrtém pozici. Napíšu tam B, je to materiál pláště. Materiál pláště. Plášť. Takže zase tam opět může být třeba PVC, nějaký elastomer, případně chloroprénový kaučuk a tak dále. Další písmenko tam může být, ale nemusí, nebo další pozici. To značí prostě strukturu toho kabelu, jak ten kabel, jaký má tvar, struktura. Buď tam není, a když tam je, tak třeba je tam, já tam uvedu písmenko třeba H, a to značí, že to je plochý vodič, a pokud ten vodič je, ty žíly jsou od sebe oddělitelný, že můžeme jako rozstřídnout, tak je tam místo toho H, tady v tom chvíličku je H2, jo? Takže to je plochý, který je oddělitelný od sebe. Tak to by mohlo být nějaký takový vodič, který se používá třeba pro reproduktory, když to potřebujeme od sebe prostě oddělit. Další kolonka 6, je to závorce, je to materiál jádra. Materiál jádra. Pokud tam nic není, tak je to Cu. Pokud tam je něco napsaného, tak je tam hliník a to je A. Takže většinou je tam pomlčka. Jo, tady vidíte, že se prostě předpokládá, že se všechny ty menší průřezy budou dělat z mědi. Poslední, další písmenko je písmenko, třeba napíšu F na 7. pozici, je to druh jádra. O tom jsme se tady bavili, jo, takže tady vidíte, že jsme se o tom bavili, když je tam U, tak je to kulatý, když je to komprimovaný, tak je tam R, když je to sektorový, mnohodrátový, tak je tam S. Takže tam jsou prostě nějaký písmenka, třeba U, R je vícedrátový, to jsem tady zapomněl, to je tady, R je tady, a můžeme tam mít taky třeba jemné drátování, to jsem tady neměl, to je K, to sem doplním, jemné drátování K, ale to, pokud je tam K, tak je to jemné drátování pro pevné uložení. Ale nebo tam máme F, a to je velmi jemné drátování pro ohebné přívody.
velmi jemné F. Takže tady můžu ukázat nějaký rozdíl mezi tím rozdíl, a tady přivedu nějaký, jestli tady mám nějaký vzorek něčeho, co bych tady ukázal. To je zde. Takže podívejte se, tady to je vodič H07V K, má označení K a slouží pro pospojování a ty drátky jsou trochu silnější, jo, ale tady ten kabel není určený pro pravidelné ohýbání. To je jenom prostě při té montáži, nebo někdy, když se třeba otevřou dveře, tak to jde. Ale pokud se použije nějaký kabel, který je potřeba neustále ohybovat, je to třeba nějaký přívodní šňůra, třeba k výtahu nebo tak dále, tak už tam musí být velmi jemné drátování a to potom má to označení F. Všechno samozřejmě najdete na internetu nebo v normách. Další pozici je počet žil. Počet žil. To je třeba píšu dvakrát. Takže a pak máme, co se týče ochranného vodiče, ochranný vodič. Tak buď tam bude písmenko G, to značí, že to má ochranný vodič, znamená, že tam je zelenožlutý, jedna zelenožlutá žíla. Nebo je tam X, když je to bez, tak já tady udělám třeba X. A poslední je průřez v milimetrech. Průřez. Milimetry čtvereční. Takže tady bych chtěl jenom upozornit, že ty vodiče, které se používají pro kabely a tak dále, se udávají v průřezu v milimetrech čtverečních, ne v průměru, ale pokud máme třeba nějaký pevný vodiče, nebo řekněme třeba ty příponice a tak dále, to se udává potom v průměrech. Jo? Takže pozor na to, ty údaje jsou v milimetrech čtverečních. Takže uvedu tady ještě pár příkladů. Tak nejčastější kabel, který se třeba používá pro zásuvky, ciky, je 3x1,5. Takže tady z toho vidíte, z toho označení, měděný jádro, PVC izolace, kabel, Y je PVC izolace, nemá tam nic dál, takže to je kulatý kabel, je, značí, že to má zelenou žlutou žílu, 3 vodiče a průřez 3x1,5 mm čtvereční. Takže to můžu ukázat, to je třeba tady ten kabel. Jo, to je tady ten kabel, vidíte nejčastější kabel, dokonce některý výrobci KT vkladně to třeba dokonce označilo takovým proužkem, aby se od sebe poznal, když je tam ten proužek modrý, tak to značí, že to je 1,5 průřez. Tady to označení, já jsem se díval, jestli taky se u nás vyrábí ten kabel, který by měl to harmonizované označení a tady ty kabely, teda jsem žádný na trhu nenašel, takže pro tady ty nejběžnější kabely, jak říkám, tam se používá to české označení. Ale trošičku jiná situace je u těch pohyblivých přívodů, tam už je to trochu složitější a to harmonizované označení je trochu přesnější. Takže když my máme třeba šňůru u nás, která se jmenuje CISI, takže střední šňůra CISI je 5x2,5. To se třeba používá někde nějaký přívody, nějaký lehký přívody, kterými jsou nějakým způsobem mechanicky namáhaný. Jo, většinou to má bílou izolaci, ale můžete mít i černou izolaci, má to nějaký drátky, ten kabel je prostě ohebný. Pokud by se tady ten kabel se vyrábí buď jednak tady pod tím označením, anebo se taky vyrábí pod tím harmonizovaným označením, a pokud by bylo harmonizované označení, tak by to bylo označení H05VV-F5G2,5. To H, harmonizované označení, 0,5 napětí 300 na 500 voltů, izolace PVC, pláž PVC, F, jsou to jemné dráty, ale není to určený pro pravidelné ohýbání. Jo, znamená, že nemůžeme z toho udělat přívod k výtahu. Jo. 5, začí 5 žil, G má to zelenožlutou žílu a 2,5 je průřez. Další tip, uvedu tady, kdyby jsme použili kabel třeba CG, SG, je 4x4. Tak pokud bychom to koupili pod tímto označením, nebo některý výrobce vyrábí
tu šňůru pod označením H05, H05, RN, pomůčka F, 4G4. Zase harmonizované označení, 300/500 V, R, izolace jádra je nějaká směs gumy, případně syntetické nebo pryže a syntetické pryže, a obal RN je chloroprénová pryž. Tady ten kabel je třeba například určený pro přívod třeba čerpadlům, které jsou ponořený ve vodě. Zase je to měděný, takže tam není nic, má to 4 vodiče, zelenožlutý drát, zelenožlutý, aby se správně udržoval, jednu žílu má zelenožlutou, a tak to je. Další označení, třeba jednožilové kabely, CY6, běžný kabel, který si používá na pospojování. Tak pokud byste teď ten kabel koupili, tak buď to koupíme u nás v tomto provedení, je to prostě drát, který má PVC izolaci, znamená, že je to vlastně jenom izolace, je to jenom v podstatě žíla, že jo? Je to jenom vodič a má to jenom izolaci té žíly, používá se to nějaké propojování vodiče třeba v nějakých trubkách a tak dále. Označení by bylo H07, 7, V, pomočka U. Co to značí? H je harmonizované, 0,7, že je to napětí 700/500 V, V, že tam je izolace PVC, a U, že je to kulatý, že to má kulatý provedení. A to by bylo průřez 6 mm. 6. Tak. Druhá věc, pokud by se měli vodič CIA, složený z drátku, CIA 6, tak to označení je H07 V pomočka K6. Vidíte, že tam je Kčko, a to Kčko značí, že je to složený z drátů, je to ohebný, ale není to určený, jak říkám, můžeme s tím jako přijetostně prostě je to pohyblivý při té montáži a tak dále, ale nemůžeme z toho udělat nějaký přívod nějakému prostě zařízení, který neustále by se to prostě ohýbalo. Tak to použít nemůžeme. No, poslední, samozřejmě těch příkladů by se mohli najít víc, bylo by to prostě komplikovanější, ale tady bych chtěl jenom prostě říct, že samozřejmě najdeme vždycky nějaký katalogový list a i z toho označení v každém katalogu je to popsaný, ty zkratky, co znamenají, takže když si vezmete katalog od těch největších výrobců u nás, třeba Praka a tak dále, tam ty vlastně ty všechny údaje najdete, nebo v normách. Ale třeba některé kabely nad 1 kV nemají harmonizované označení, nejsou harmonizovány, takže tady uvedu takový typ kabelu, třeba 22 AXE CEI 1x120 plus 16. Je to označení, který si používá u nás, to vychází z té konstrukce, tak když budeme probírat jednotlivý písmenka, tak nám je to tady ten typ kabelu, tak to tady prostě poznáme, že je to na 22 kV, a hliníkový jádro XE je polyetylenová izolace, vidíte tady ta světlá izolace. Pak je to K, že je to kabel, C značí, že to má stínění, je tam udělaný poplet z drátku a pásku měděných. E, jakože tam ještě polyetylenová izolace, jedna vrstva, a navrch je izolace PVC. 1x120, to je průřez té žíly, 16 je průřez toho stíní. Takže i z toho názvu toho kabelu, když tam použije to naše označení, prostě to z toho na to prostě přijdeme. No a samozřejmě tam platí ještě další věc, že mezinárodně se používají, jako máme my u nás to označení, který vypadá takto, takže třeba v Německu mají označení pole VDE, to je německý svaz elektrotechnický, a ty mají zase označení, kde to vychází, začíná to písmenkem N. Jo, takže pokud máme kabel NYM, takže kabel NYM je v podstatě náš kabel CIKY, nebo se používá kabel
třeba který je koncentrický, takže se z toho označení to můžeme přijít. Já tady žádný teda koncentrický kabel nemáme. Takže v některých případech, když u nás se ty kabely třeba nevyrábějí, ty koncentrický, tak se používají ty německý kabely a k tomu je to označení. Takže tolik k označování kabelů a to je tak asi všechno k silovým kabelům. Ještě mě čeká jedna přednáška a to jsou kabely, které se používají pro ovládání, případně pro sdělovací obvody. Děkuji za pozornost.